pak dokáhat studentu řekl, jasně, to je v televizi, že jo, je to za 5 minut. A tím si to jako nezdeformují, že jo, to je princip těch podložek. Že vlastně to nemusíte oddendávat ty podložky, až vám to zavadne, tak to oddendávat. No, to. Furt mám nohu na plynu ze zvyku. To ničemu nevadí, klidně to tam nejde. To, jako tomu kruhu to nevadí, tu brzdu, tak se vám to zase rozjede. Je tam nastavených 260 otáček, takže takových trošku víc, než má to Shimbo, to má 250. Některé kruhy mají i 300. Pro paní Minkovičovou jsme nastavili rychleji, že jo? Pro vás by to třeba chtělo rychleji. No, nevadí to, ale... Pro vás bychom dali 300 třeba, jako, ale já si myslím, že... Tyjo, tak to je nádhera, jako to teda...